Pandemický rok zcela změnil výuku na školách. Po uzavření škol se žáci i učitelé ocitli ze dne na den v nečekané a nové situaci. Školy musely rychle nastavit nový způsob distanční výuky. Velmi aktivně se do nové etapy zapojila Hradecká základní škola Jiráskovo náměstí. Kromě klasické distanční výuky připravila například v covidovém roce i klub online předškoláka. Tak a my máme pro vás, děti, dnes opět hádanku. Jestli pak víte, o čem si budeme dnes povídat, napověděla vám písnička, taky obrázek na tabuli a možná vám taky napoví tyto další obrázky. Máme celkem 6 setkání, všechno najdou rodiče na našich webových a facebookových stránkách školy. Ta setkání jsou pravidelně od března do dubna do zápisu, každou středu, půl hodiny. A paní učitelky si s předškoláčky povídají, učí je základním dovednostem, které, nebo opakují s nimi základní dovednosti, které budou potom děti potřebovat ve škole. A nejen online klub předškoláka, ale také den otevřených dveří ve virtuálním prostředí připravila základní škola Jiráskovo náměstí. Tímto způsobem se konal historicky vůbec poprvé. Je to opravdu premiéra a probíhá to tak, že tady jsou téměř všechny paní učitelky prvního stupně. Jsou ve třídách po dvojicích a každou půl hodinu pouštějí do zvlášť vytvořené místnosti, samozřejmě virtuální místnosti, návštěvníky a promítají jim prezentaci o škole a potom odpovídají na jejich otázky. Přítomná je i oční sestra, která může odpovědět právě rodičům na otázky týkající se například návštěvy žáka v ortoptické třídě nebo v té oční třídě. Základní škola Jiráskovo náměstí je výjimečná i tím, že disponuje takzvanými očními třídami, které jsou určeny dětem v první a druhé třídě s různými vadami zraku. Specialisté se tady dětem intenzivně věnují a pokroky jsou u dětí výrazné. I v rámci dne otevřených dveří se rodiče mohli o očních třídách dozvědět více. Já bych vás chtěla seznámit, že naše děti mají nadstandardní péči o zrak. Je to jediná škola, která nabízí tuto možnost, aby děti zde rehabilitovaly zrak. Chodí třikrát týdně na oční cvičení, na přístrojích, které právě teď vidíte. A pokud budete mít nějaký dotaz, tak vám ho zodpovím po prezentaci. Oční třídy jsou výjimečné. Žádná jiná škola v kraji i daleko za jeho hranicemi tuto alternativu nenabízí. Škola má ale potíž třídy naplnit, což je velká škoda. Pokud má vaše dítko potíže se zrakem a právě se rozhodujete, do jaké školy ho zapíšete, tak je základní škola Jiráskovo náměstí ideálním místem, kde vaše děti získají nadstandardní péči pro svůj zrak.